večer, učeníci. Jednou přijde den, kdy i ten nejmenší bude důležitý. Tatínek král pořádá své 12-leté dceři ples a chce jí vybrat ženicha. Mezi pozvanými je ale i nezvaný host, Ježí baba. Přinesla jsem ti krásné střevičky, princezno, v nich budeš nejkrásnější. A krátky, děkuji. Ale jak si je princezna oblékla, proměnila se v draka a odletěla. O, to je neštěstí, kdo princeznu zachrání, kdo ji vysvobodí? Nikdo velký se ale neobjevil. Mezitím sloužila princezna v dračím dopěti. Já princezu zachráním, nevadí, že jsem malej, dokážu to. A tak se malý princ vydal na velkou cestu. Putoval a putoval, až našel dům čarodějnice. Čarodějnice, dej mi lék. Nedám, dáš, nedám. A tak princ počkal, až přijde noc a pomstil se čarodějnici, že jí ukradl prostě a zlomil ho. V tom se před ním objevila princezna a místo čarodějnice byli zase na plese a ve svatební. Malý může být velký hrdina. Thank you.